klobouk kouzelníka Pokustóna a v něm bydlí dva králíci. Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Vstávat. Vstávat a styčit. Ale proč? Protože je ráno. Jenže já mám ještě noc. Jde se do práce. A proč? Protože práce šlechtí. Podívej se, jak na sobě úsilovně pracuju, abych se stal světovým artistou. Ty ovšem se svou leností to daleko nedotáhneš. Tak abys věděl, dotáhnu a taky se stanu světovým těmhletěm artistou. Hele, viděl jsi to taky? Večeře. Jo, jdou za námi. Učím si ten auťák a dohoníme je. Slava! Byli pod auťákem. Viděli nás. Sem někam zaběhli. Musíme to přeházet. No, kde můžou být? Jsou nějaký hubený. Tak je nejdřív vykrmíme. Je to s námi špatný, Bobe. Je to sice špatný, ale není to ještě nejhorší. Tak tady máte, králíci. A dejte si. Jednoho dne rozdělali ty dva darebové oheň a chystali se na ty vykrmené králíky. Tak co? Jak si je uděláme? Na víně nebo na česneku? No, jednoho na víně a druhého na česneku. Kdybych měl prosit, tak mě radši na víně. Já česnek nesnáším. Tak ty budeš na víně. Spolehni se. Mám poslední přání. No, na to jsem zvědav jaký. Abyste nás nechali ještě naposled trochu zažonglovat. Necháme je. No necháme. Aspoň se před večeří trošku pobavíme. Připrav se.
je to. Hotovo a honem domů. Takhle tlustí se ale nevejdeme do klobouku, Bobe. Tak to nejdřív schodíme. A dali se do cvičení a cvičili tak dlouho, až jim byl zas klobouk akorát. Thank you.